Frenštát pod Radhoštěm je městem kultury a sportu. Významnou oblastí, kterou najdete jen kousek od centra, je lokalita zvaná Horečky. Na Horečkách se nachází areál skokanských můstků, vybudovaný v roce 1973, v té době s největším můstkem s umělou hmotou na světě. Od roku 2012 areál nese jméno Jiřího Rašky, nejznámějšího frenštátského rodáka, olympijského vítěze ve skocích na lyžích z roku 1968. Od téhož roku se každoročně na přelomu srpna a září koná na Horečkách závod ve skocích na lyžích Memoriál Jiřího Rašky. Pod Raškovým vedením zde vyrůstali i další vynikající skokani na lyžích, jako Jiří Parma, Jaroslav Sakala, Jan Mazoch nebo Jakub Janda. Při konání závodů ve skocích na lyžích nebo kulturních akcí ve zrekonstruovaném amfiteátru na Horečkách je v provozu lanová dráha. Z dolní části areálu můžete nahoru a k amfiteátru dojít lesními cestami nebo vystoupat po 428 schodech, podél kterých je připraven pro děti a dospělé Lvíčkův výškový kvíz. Odměnou za úspěšný výstup vás nahoře čekají stupně vítězů se Lvíčkem Fitim, maskotem frenštátských skokanů a nádherný výhled na město a okolí s Radhoštěm a nejvyšší horou Beskyd Lysou horou. Naučná stezka Beskydské nebe s 8 zastaveními vás provede lokalitou zvanou Horečky. Seznámíte se s historií sportovního i kulturního dění a zábavnou formou se seznámíte s obyvateli zdejšího lesa. Město rovněž proslavil automobilový jezdec Karel Loprajs, několikanásobný vítěz rally Paříž-Dakar. V klidném prostředí, nedaleko soutoku řek Lubiny a Lomné, se nachází moderní autokemp, jeden z nejlépe hodnocených v České republice. V areálu jsou pergoly vybavené grilem, ohniště, dětské dopravní hřiště, hřiště na badminton, kuželky a stolní tenis. Po celou sezónu probíhá v kempu řada kulturních vystoupení, promítání letního kina nebo tradiční gulášové slavnosti. V těsné blízkosti kempu je akvapark s ohřívanou vodou, tobogánem, s kluzavkami, dalšími vodními atrakcemi, volejbalovým hřištěm, stolním tenisem a možností občerstvení. Překrásná okolní příroda láká po celý rok návštěvníky města k procházkám, turistickým výšlapům i cyklistickým výletům, například na Velký Javorník nebo na památnou horu Radhošť. K městu neodmyslitelně patří oblast Pusteven s typickými jurkovičovými stavbami, Maměnkou a Libušínem. Pustevny jsou vyhledávaným turistickým cílem i lyžařským střediskem. Z Pusteven se můžete vydat pěšky nebo na kole lesní cestou po hřebeni k soše Radegasta a dále až na Radhošť s kaplí a sousoším věrozvěstů Cyrila a Metodie. Autor obou soch, frenštátský rodák Albín Polášek, věnoval v roce 1931 sochy Matici Radhoštské a městu Frenštát. Po celý rok probíhá ve městě spousta kulturních a sportovních akcí. Určitě si nenechte ujít tradiční folklorní slavnosti nebo setkání cymbálových muzik. Každoročně je na náměstí organizován Den města. Na Horečkách v novém amfiteátru se koná festival Horečky Fest, koncerty nebo svátek dřeva. Tradiční akcí zasvěcenou patronovi města svatému Martinovi je Martinský trh. Nejmasovější sportovní akcí organizovanou počátkem září je horský přechod Beskyd Beskydská sedmička. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.